Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Kristův pokoj a tě s vámi. Oče vyskupání, dovolte vás a nechám si to někdo říkám na této slavnosti. Jsem velice rád, že se tady jste z nás vítal, že přicházíte z Boží požehnání do této slavnosti a že jste tady společně, že jsou do Kristi, že jsou to a zároveň, že občistáte požehnání všechny recentu v tom dílu, které se tady velmi stavili. Vždy to vás tady v našem množství srdečně vítám. Budeme slavit eucharistii, setkání s Kristem, ale také nás právě to setkávání s Kristem zavazuje do naše dnešní evangelium. Ježíš chce být uprostřed nás, ale když splníme ty základní podmínky, když jsme jeho jménu, to znamená v lásce, když jsme opravdu ve víře něho, jeho slovo, které nám právě duši neděli předkládá. Zamysleme se nad sebou, vyznejme, že jsme lidmi slavnými, že stále potřebujeme korigovat své myšlení, jednání a otevřeme se všemu, co nám Pán pro tuto mši svatou a pro
Ježíš řekl svým učeníkům, když svůj bratr zřeší proti tobě, jdi a rozkládaj ho mezi čtyřma očima. Dále si od tebe říci svého bratra si zjistá. Nedále si však říci, přibr si ještě jednoho nebo dva, aby každá výpověď byla odhlcená pustí Bohu nebo tří světů. Když je však neposlechne, pověz to církvi. Jestli je však neposlechne ani církve, ať je pro tebe jako pohán nebo celý. Amen, já pravím vám, všechno, co svážete na zemi, bude svázáno na nebi. A všechno, co rozvážete na zemi, bude rozvázáno na nebi. Opět vás říkám, jestliže se shodnou na zemi dva z vás, na jakékoliv věci, a budou o ní prosit, dostanou ji od mého nebeského Otce. Neboť kde jsou dva nebo tři shromáždění ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Slyšeli jsme slovo. Thank you.
my víme z teologie, z katechismu, že je všude přítomný, ale zde v Ježíši Kristu je tedy hmatatelný, viditelný. Když vlastně paní Marii bylo oznámeno narození se ti dítě a už podle toho proroctví Izajášova bude Immanuel, to jest Bůh s námi. A celá církev a vlastně s celým světem si připomíná, že už je to více než 2000 let, tato, kdy tato inkarnace Boží tedy existuje, kdy vstoupil Bůh do lidství a je tedy nám lidé a každému člověku blízko. Kolik zpráv známe z evangelií, kde se už opravdu i naplnilo to, co čteme v té apokalypse. Jak Ježíš utíral slzy, jak potěšil skutečně mnoho lidí, jak je uzdravil, dokonce jak přemohl smrt, vzkřísil evangelií známe 3 případy. A potom také sám byl vzkříšen a ukázal se jako živý, ať množství o něm opravdu prohlásili a byl skutečně je ten, který vstal. V každém evangeliu se nám připomíná ta málo pochopená dnešní evangeliu se nám připomíná ta málo pochopená skutečnost, kde Ježíš říká, kde jsou dva nebo tři nebo 500 lidí shromáždí. Jmén, tam já jsem uprostřed. Co to znamená být shromážděn Ježíšovým jménem? Máme tedy tuto obrovskou šanci povýšit ty naše vzájemné lidské vztahy do té nadpřirozené roviny. Znamená to uvěřit tomu Ježíšovu slovu, které nám dnes říká, že skutečně je s námi tajemný, ale skutečný způsobem. Tedy v téhleté víře a potom v té vzájemné lásce. Mohli bychom vyučit dávat, jaké vlastnosti má láska, že se přes všechno přenese, odpustí, zapojí na větší jeho blíží a dál. Víme, co to je ta opravdová láska. Potom tedy můžeme tuto tajnou Ježíšovu přítomnost nějak vnímat. My vlastně kdykoliv přicházíme na bohoslužbě, máme sebe už takto připravit. Tam, kde jsou dva, tři, nebo jakékoliv množství, Ježíš chce být uprostřed nás. Ne jako nějaký mlhavý duch, ale jako Pán, jako ten, který nás spojuje, který dává smysl našeho životu, jako ten nejdůležitější tmelící člen lidské rodiny, do které vlastně vstoupil Bůh, takže můžeme říct Boho lidské rodiny církve. Jako její hlava, jako ten, který je to nejdůležitější, to tajné těle, jak svatý Pavel
si uvědomit a nést si ji také odtud. A uvědomit si, že kdykoliv se sejdeme někde na nákupu, nebo na ulici, nebo kdekoliv, že máme myslet na toto takové Kristovu přítomnost, kterou přesvědčíme a která je už jakýmsi zakoušením od začátku toho, co budeme jednou prožívat na věčnosti. Pán Ježíš tam před těmito řádky říká důležitou věc. Všecko to, co svážete na zemi, bude svázat na nebi. A co rozvážete, co napravíte v těch vzájemných vztazích, už zde na zemi, bude napraveno a bude už dovršeno v nebi. My jsme tedy povinni, my jenom na tuto věc myslet, ale také jak si provádět tyto vztahy jakoby lidské, které jsou poznamenány těmi tomu člověčinu, jak se říká, těmi lidskými limity. Právě v síle toho božího slova, tedy víry v Ježíše Krista přítomného a lásky, kterou nám dává jako nové přikázání. To je nám přikázání, abyste se navzájem milovali, jako já jsem miloval vás. Ježíš dává tu víru nejvyšší, kdybychom se o ní tedy snažili. Protože máme v tomto světě už začít zakoušet a žít věčnost. Friedrich Henry si napsal u druhou knížičku Věčnost začíná dnes. Tedy my už na něm pracujeme. Myslím si, že toto místo setkávání, které jste s pomocí Boží a s pomocí sponzorů vybudovali, ale na které jste se nějak podíleli, má být také tedy místem, kde se tomuto máme učit, v čem máme vyrůst, v čem se máme přiblížit, jak nám nabízí dnes sám Ježíš v Evangeliu. Yeah.
soudržností.
aby Bůh přijal oběť své církve. Bože, ty jsi poslal svého Syna, aby nás vysvobodil z moci zla a otevřel nám cestu do oběť. Přijmi naši účast na jeho oběti jako projev naší oddané vděčnosti za všechnu tvou otcovskou dobrotu a lásku. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Máme Pána. Pánu našemu Bohu vzdávejme díky. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je jediný prostředník mezi námi a tebou. Ty jsi nám ho dal, abychom tě skrze něho chválili. Abychom ti skrze něho děkovali. Bez jeho není naše děkování tebe důstojné a je spasitelné jen skrze něho. V něm tě chválí nebe i země, v něm tě chválí všichni anděle a bez ustání povolání. Dal svým učeníkům a řekl,
vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Benedikta, našeho biskupa Jana, pomocného biskupa Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stojí při nás, když stojíme před tebou podle tvého. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Let's go.
Pán s vámi. Požehnej vás, vaše domovy a rodiny, všemohoucí Otec i Syn, i Duch Svatý.